Ano, ano, a ten ji vlastně ji přivezl na představení jezdců. Ano, seděl za volantem své bývalé Vuviny. Tak. Jde do tuhého. We are ready to start final race of junior buggy. Ale ta si stoupla, protože nevydrží sedět u finálových jízd. Thank you.
jsme 4 finálové jízdy divize junior buggy.